Milé dámy, milí pánové, nevím, jak byste to měli v dětství, ale já, když byl malý, tak mě maminka nabádala, abych se nikdy nebavil s cizími lidmi. A hlavně mi říkala, nikam s nima nechoď. To je jistě pro malé dítě dobrá a užitečná rada, protože jako děti jsme naivní, máme málo životních zkušeností a můžeme snadno nalítnout špatným lidem. Jenomže kdybych tu radu si uchoval a držel si, tak nemám přátel a nikdy nenavážu jediný partnerský vztah. A žil bych sám. A teď si kladu otázku, jestli náhodou něco z toho, co nám takto rodiče říkají, když jsme malí, v nás nezůstává. A můžeme si klást zároveň otázku, co je na cizích lidech a cizincích tak nebezpečného, že již malé děti máme potřebu před nimi varovat. Kde je to cizinec? Já miluju definici, kterou předložil Alfred Schütz. Říkal, že cizinec se stává cizincem proto, že hroby a minulost jsou nepřenosné. Jinými slovy, když někam cestujeme, tak hroby a naše minulost zůstává tam, odkud odjíždíme. Chtěl tím vlastně říct, že cizinec je pro nás cizincem proto, že ho neznáme, že s ním nezdílíme nějakou minulost. A antropologové poukázali na to, že my máme univerzální tendenci členit lidi do dvou kategorií. My a oni. A ono to má svoji dynamiku, tento vztah. On je buď konfrontační, my versus oni, a nebo je potřebný, my a oni. Rozebereme si to malinko, jo? Ale začneme někde jinde než u lidí. Začneme u nám nejbližších evolučních příbuzných. Šimpanzi. My s nima máme být společného, než si možná myslíte. Nejenom, že nás liší pouze nějaká 1,5% DNA, mizivé procento, ale když se nad tím zamyslíte, dokážou lhát, dokážou manipulovat, dokážou se naučit znakový jazyk pro neslyšící. Ale pak mají ještě jednu vlastnost, která je nám hodně podobná. Jane Goodallová, slavná primatoložka, kdysi pozorovala jednu komunitu šimpanzů, která díky své velikosti se nakonec rozpadla na dvě. A každá z nich začala žít na svém vlastním území. A jednou se stalo, že se skupinka tří šimpanzů odebrala na území té skupiny druhé. A vyhlídla si osamělého jedince a toho brutálně napadli. Je to dokonce sfilmované. A když to vidíte, tak vám běhá mráz po zádech. Dupou po něm. Utrhnou mu varlata. Pijou krev. Dokonce máte pocit, jako kdyby kolem ní tančili. A pak toho nebožáka nechají být. Ale je jasný, jaký ho čeká osud. Zemře. A takto se to děje poměrně dlouhou dobu. A víte, co nakonec dokázali? Vybili tu skupinu. Šimpanzi jsou schopní genocidy. Máme k ním blízko? U lidí je to ještě povýšeno. Protože ta kategorie my a oni má v sobě něco víc než jenom teritoriální chování. Protože u šimpanzů můžeme říct, jasně, chtěli expandovat na nové teritorium. To my děláme taky ostatně, že? Jenomže my tam máme ještě jednu jinou věc. Tady zaznělo, že miluju kulturní rozmanitost, to je pravda. A lidé žijí nejrozmanitějšími způsoby života. Říkáme tomu kultury. Ale my máme jednu takovou vlastnost, která je rovněž univerzální. My totiž považujeme náš vlastní způsob života, naše hodnoty, za ty jediné správné. Říká se tomu etnocentrismus. Jak krásně říkal kdysi Michel de Montaigne, každý považuje za barbarství to, nač není sám zvyklý. A o těch druhých toho moc nevíme. My si spíš do nich promítáme nějaké vlastnosti. Víte, my s nima nezdílíme tu minulost. Proto jsou to ti cizinci. A navíc máme tendenci, jak povyšujeme tu svoji vlastní kulturu za tu nejlepší. Zároveň máme tendenci, a antropologové to prokázali, nazývat sami sebe tím, co často, když to přeložíte, konotuje lidi, praví lidé, pravý lid. Zatímco těm druhým říkáme pololidé, zvířata. Stačí si vzpomenout třeba na kategorii barbar. A nebo hezký výraz je eskimák.
Eskimák. Tomu by se to nelíbilo, kdybyste mu takhle řekli. To totiž znamená požírač syrového masa. Eskimák se raději říká Inuit, znamená to lid. Já občas zabrousím na zpravodajské servery a mám tu odvahu, že otevřu diskuzi pod tím. Většinou se mi udělá dost špatně. Víte, tohle, co jsem teď říkal, platí zejména, říkali antropologové, o archaických společnostech, o těch aliterárních. Někdy se tomu říkalo primitivní. Tak si otevřete někdy ty diskuzní servery a tam zjistíte, že celá řada našich spolupčanů má úplně stejnou tendenci. Já radši ta slova říkat nebudu, protože je mi vždycky špatně. Víte, nám se Evropa mění před očima a my reagujeme na příchod jiných lidí s obrovským strachem, protože o nich vlastně vůbec nic nevíme. Je to konfrontační, je to my versus oni. Ale zkuste se nad tím zamyslet trochu jinak. Představte si, kdybyste neměli ty druhé, kdyby neexistovalo něco, s čím byste se mohli takto poměřovat. Představte si, že my takové doklady máme, co se stane. Možná jste slyšeli o skupině Tasmánců. Byli vyhubeni, to myslím doslova. A ti, co nebyli vyhubeni, tak umřeli na nemoci. Když Tasmánci přišli před mnoha tisíci lety na území dnešní Austrálie, tehdy Austrálie tvořila celý ten kontinent i s okolními ostrovy, včetně dnešního ostrova Tasmánie. Protože byla doba ledová a poklesla hladina světových moří. A pak se stalo, že začala hladina moří stoupat a najednou Tasmánci zůstali izolovaní na ostrově a neměli své sousedy. A tak to strávili 8 tisíc let, než tam přijeli Evropané a vyhubili je. A když tam dělali archeologové své vykopávky, tak zjistili, že v době, kdy se dostali na dnešní ostrov Tasmánie, tak měli poměrně vyspělou materiální kulturu. A po těch 8 tisíc let, kdy neměli ty druhé, na které by se takhle ukazovali, řekli, fuj, to jsou ti špatní, kteří neuznávají idoly našeho kmene, tak tím, jak je neměli, tak jejich materiální kultura začala oslabovat. Dokonce se soudí, že ztratili schopnost rozdělávat oheň. Byli schopni vyrábět háčky na ryby, akorát ryby nelovili. Dokonce považovali pojídání ryb za pěkně nechutné. Když viděli Evropany, jak si užívají ryb, přišlo jim to hnusné. A teď se zamyslete nad tím, co to vlastně znamená nikoli v tom my versus oni, ale my a oni. Myslíte si, že existuje nějaká kultura, která by byla ta věčná, ta původní, která by neměla nějaký pupík, jak by řekl Ernst Gellner? Geniálním způsobem si s touto myšlenkou pohrál dávno již zesnulý americký antropolog Ralph Linton, který napsal krásnou esej, která se jmenuje 100% Američan. A v ní sleduje den typického Američana od momentu, kdy se ráno probudí, až do té chvíle, kdy odchází do práce. Všechno, čeho se dotkne, všechno to, co jí a pije, je jasně neamerické. Má to původ někde jinde. On přichází na nádraží a kupuje si noviny. Zaplatí za ně penězi, tedy to je ten vynález, který máme spojený se starověkou Lídy. Nasedne do toho vagónu, vlak je nespěchající britský vynález, tam se usadí, inhaluje doutník, který byl vynalezen v Brazílii, takhle si otevře noviny, tedy materiál, který byl vynalezený v Číně, popsaný znaky, které vymysleli starověcí semité, metodou vynalezenou v Německu, teď to čte a tam má ty titulky, které ho varují před tím přijímat cizí ideje, protože to je destruktivní pro vlastní kulturu. A on nepřestává děkovat hebrejskému bohu v indoevropském jazyce, že je 100% desítková soustava vynalezená řeky, Američan od italského geografa Amerigo Vespucci. Řeknete si, dobře, tak to je nějaká Amerika. Všichni víme, jak to vzniklo. To byl ten velký tavící kotlík, že? Zamyslete se třeba nad našimi národními jídly. Někdo třeba považuje bramborový salát za téměř jako ukázku národní gastronomie. Jak bychom to bez těch brambor asi tak dělali? Víte, ten svět toho tradičního my versus oni, kdy to byla konfrontace mezi dvěma kulturama,
kde to byly ty malé kruhy, se kterými jsme se mohli, ve kterých jsme se také mohli vzájemně konfrontovat a třeba obohacovat, tak tyhle kruhy zanikly. Ale nám vznikají kruhy nové. Žijeme ve světě, který se dramatickým způsobem proměňuje a my se musíme učit nově porozumět kulturní rozmanitosti. My se musíme nově naučit respektovat kulturní rozmanitost. Když jsem byl malý, tak jsem rád chodil na návěs k rybníku, když jsem byl na prázdninách u babičky. A vždycky jsem takhle vzal hrst kamínků a takhle jsem je házel na hladinu rybníka. A vždycky se mně líbilo, jak tam ty kamínky takhle dopadly a začaly se tam šířit takhle dramaticky ty vlny v těch kruzích. A ty kruhy do sebe nejrůznějším způsobem narážely, měnily trajektory. A jsem čekal, jestli se takhle vytvoří nějaký jeden velký kruh. To nikdo neví, jestli se vytvoří nějaký nový kruh. Ale žijeme v globalizaci. Všechno se nám mění před očima. Ale je jasné, že aspoň v to doufám, že jsem ve věku, kdy uvidím, co se stane. Vy taky. Já třeba budu chtít sedět v první řadě a když budete meškat, tak vám budu držet místo. Zaznělo, že miluju poezii, je to pravda, takže se rozloučím dvěma verši od Goethe z jeho úžasného díla Faust, kde Mefistofeles říká, kultura teď olízla celý svět, i sama čerta naposled. Děkuju.